Expedice Julské Alpy začíná. Hurá. Třikrát hurá. Směr Slovinsko. Tak. Jdeme vyzvednout čísla. Už bydlíme, pěkně, dneska spíme v autě, jdeme pro čísla. Jsem se nacpal dopředu, protože tam budou schody a úspěl se to asi za kilometr a půl. Takže teď běžte rychle, pak už podle sebe. Máme nahoru do zájdu. Na ten brdech jsme přeběhli. Noha 4 kiláčky. A tím nic. Teď to přijde.
tam z města jsme šli nahoru. Ještě se vydrápat tam. Si kilák. No a 10. Takových 15 ve školy. To nářez. Tak poběžíme tam. Jsem nahoře. Kde se to proklamat? Valíme dolů. Nejhorší za sebou. Mám. Bohužel přišly problémy s levou nohou. Úplně nevím, co to je. Jestli křeč nebo něco. Ale je to trochu jiný, jsem zvyklý. Tak teď chvíli dojdu k tomu dal prostor a uvidím, co udělám. Ještě tak počkám na Lenku a uběžím s ní pomalit. Ale ještě tak 10 minut budu volně, pak to ještě zkusím
podle toho, jak to bude, tak se rozhodnu, jestli poběžím nebo zpomalím. Půjdu pomalit s Lenkou, tak za mnou. A od každý den není posvícení. Takže stejnou mě čeká těžší závod, delší. To měl být trénink, tak to hold jako trénink bude. Na kilometru, znovu jsem to rozběh, ale hodně opatrně, noha lepší, tak to nechci pokoušet, uvidíme, co bude dál. Přestovačka 25. To mi zachránilo, konečně jsem se najet, napil. Já jsem problémy se žaludkem, teď už to je dobrý. Pomohl mi sýr a polívka. A i zase bereme, valíme nahoru. Vypadá to, že i noha povolila, ale musím opatrně jít. Už to nebudu nějak rvát. Dokončit nějak rozumně. A vytáhneme nahoru. Je to krásně. Lenka už je možná na občerstvovačce, nebyla daleko za mnou. To by bylo fajn. To jí přeju. Další kopec dole. Teď už jsem jen pět sevyškovi. Ale 33 km. Ještě to bude kousek. Páto, že se všechno zlepšilo. Noha drží. Chtěl jsem ji odpočinout. Ale už půl volnit. Žaludek se sklidnil, když jsem tam nacpal sýra, kolu, polívku. Tak uvidíme, jak to dopadne. Je taková lehčí šotolinová pasáž. 34 km. 2600 výškový. Pořád šotolina. Na 40. občerstvení. Se těším. Čtyřicátý kilák, občerstvačka za mnou. Narval jsem tam sýry, kolu. Co šlo. Pokecal s nějakýma lidma. Teď se trošku uvolní. Atmoška. A běžím dál. Už jen necelý 20, tak no, Coca-Cola leze ven. Paráda. Bim bam. Čtyřicet šest. Padesátý kilometr, poslední občerstvovačka. 8-9 do cíle. Ale bohužel přes kopec. Nevím, 250 výškových asi.
a budeme v cíli, no. Tak se tam jdeme vydrápat a to máme hotový. Žádná sláva dneska. A 7,5, tak snad už jen kilák. Doufám, to mám dost. V včerejších Chilských Alpách, dneska odpočinek u Monsi, trošku se vykoupat, zaplavat a pak domů, tak zregenerovat. Je tady hezky, sluníčko.